Na soupeře jsme chtěli vytvořit tlak hned v úvodu utkání. Nějak z těch zápasů, které náš dnešní soupeř hrál, tak jsme věděli, že dostali pár gólů v prvních minutách. Toho jsme chtěli využít taky, což se nakonec podařilo. My jsme ten úvod neměli vůbec špatný, ale místo toho, aby jsme se potom sklidnili a ten zápas byl v naší režii a chtěli jsme taky divákům ukázat něco z těch fotbalových dovedností, které máme, tak se z toho stal pravý opak. Jo, pustili jsme soupeře do hry, najednou soupeř byl aktivnější, běhavější, byl pracovitější než my. Úplně tomu nerozumím, proč to tak bylo z naší strany. A samozřejmě potom nastaly komplikace, že jo. Přišli jsme o střelce našeho prvního gólu, Honzu Štěrbu, museli jsme střídat. A pak soupeř se dostával do rychlých protiútoků, dělal nám velké starosti a my jsme si s tím úplně dobře neuměli poradit. Nakonec ten první poločas skončil velmi dobře pro nás, kdy se dokázal v závěru poločasu prosadit Lukáš Endl jako krásnou individuální akci, ale bohužel už vlastně v tu dobu jsme hráli jako s problémama, protože jsme měli zraněné hráče, vykartované hráče a kluci sbírali karty už v prvním poločase, takže tam nastal určitě problém. Do druhého poločasu jsme chtěli to mužstvo sklidnit, úplně jsme nebyli přesvědčeni o tom, že bychom měli udělat okamžité střídání, i když samozřejmě některé výkony hráčů v prvním poločase si zasloužili na střídání, ale pak samozřejmě začal ten problém. Jo. Dostali jsme góla na 2-1. Tam samozřejmě si vybral trošku slabší moment Martin Berkovec, ale ten nás podržel v jiných zápasech, takže kluci mu to všetně po zápase odpustili a pak jsme dostali gól na 2-2. Samozřejmě začaly komplikace i díky vyloučení Lukáše Endla, který si nepohlídal celkem jednoduchou situaci. Do zápasu nás vrátil vlastně soupeř, který se nechal vykartovat taky, dostal červenou kartu a v ten moment si myslím, že jsme ten závěr zápasu zvládli podstatně líp, i když nervozita tam byla obrovská, šance tam byly na obou dvou stranách a nám se podařilo střelit vítězný gól, za což samozřejmě jsme strašně rádi a moc si vážíme toho, že tak mladý hráč jako jeho takovou teď tu situaci dokázal zvládnout, vyřešili úplně skvěle, takže jsme moc rádi za to, že ten zápas jsme dneska vyhráli. Tak gól v poslední minutě, předtím se něco podobného povedlo Lukáši Rogožanovi, takže aspoň tohle potěší, taková šťastná ruka při střídání těch mladých hráčů. Každopádně už jsem řekl, že z toho máme velkou radost, že nás to těší i směrem k němu, protože to tréninkové úsilí těch mladých hráčů jednoznačně je vidět, kdyby se v tréninku nedokázali prosadit, tak bychom je do těch zápasů vůbec nenominovali, ale protože na tréninku pracovali velmi dobře, tak dostali i dnes příležitost a dostali příležitost v minulém zápase, takže jako neříkám, že to je úplně jako top cesta, kterou bychom chtěli jít, ale dávat příležitost hráčům našim samozřejmě je v koncepci klubové a budeme to určitě chtít využívat i do budoucna. Tak bohužel u Honzy Štěrby tam nedošlo k žádnému souboji se soupeřem, tam vlastně ta situace vznikla tím, že prodělal něco, já opravdu nevím co, takže až budeme chytřejší, až budeme mít informace od doktoru. Přišli jsme o něj, určitě do příštího zápasu nebude, přišli jsme o Lukáše Endla, máme na Marotce máme vlastně Lukáše Krištůvka, máme tam Kubu Šurala. Myslím si, že on za hlavice dneska do zápasu naskočil velmi slušně, ale bohužel už další alternativu nemáme, takže budeme muset trošku vařit teď. Tak z Marotky se nám do dnešního zápasu vrátil Jirka Texl a Honza Moravec, kteří byli nemocní. Do zápasu se nestihl dostat Adam Fousek. V tréninkovém procesu začal s náma Dan Kosek, ale ten bohužel jako byl dost dlouhou dobu na Marotce, takže tam to bude chtít asi nějaký delší čas na tu rekonvalescenci. Ale jinak budeme skládat mužstvo z těch hráčů, kteří byli dneska v nominaci a pak jsou tady další mladí hráči, kteří možná dostanou příležitost. Máte za sebou vlastně matematicky polovinu soutěže, byť nás čeká ještě jedno kolo na podzim, tak ten bodový zisk je, jak jsme se bavili minule, odpovídá tomu, co jste chtěli, nebo je tam nějaký? Odpovídá to tomu, jaký jsme měli optimistický scénář. Samozřejmě nás malinko mrzí to, jakým způsobem i v dnešním zápase k tomu vítězství došlo, že si diváci neodcházeli ze stadionu spokojení s naším výkonem, ale i takové zápasy se hrají.